strany pro tatranské magistrále. Tady tam jdou ty lidi, tak oni musí vylézt až nahoru na to sedlo. No. Tu, tu rzucaj bliżej. Proszę. O. Taki duży? No. A nemluv mi do toho. Jo, je to někdo ročník 73 a 20. Tak ještě můžeme. Vojto, pojď ještě jednou. Jo, a v žádném případě nepoužívejte kolektor.